na nás už čeká zápas číslo dvě, a to je souboj mezi Davidem Rosím a Adamem Gavlasem. Ahoj. Ahoj Adame, vidím, že máš nový sestřih. Ahoj Davide. Tak popřeju vám hezkou hru a samozřejmě i vy před sebou máte tři šipky na rozhoz a potom už půjdeme na střed. Takže jako první bude na střed házet David Rosí. Outside. OK, outside. 25. OK, 25. Znamená to, že do prvního ledu bude začínat Adam Gavlas. Game on. Ať to lítá. Ale neskouzuju. Okay, 41. Okay, 97. Pardon. 77. Co je tam hozeno? Typu 18, 18 a 5. 77. OK, 77. 100. OK, 100. OK, 140. OK, 97. 140. OK, 140. OK, 40. OK, 67. 34. OK, 34. 12. OK, 12.
Je už shot, Adam Gavolas. Ta v zápasu 0-1. Do druhého legu začíná David. Game on. Okay, 113. Okay, 137. Okay, 69. Okay, 99. 56. Okay, 56. 95. Okay, 95. 99. Okay, 99. 135. Okay, 135. 100. Okay, 100. 2. OK, game shot, Adam Gavlas, ta v zápasu 0-2. Do třetího legu začíná Adam. Game on. 100. OK, 100. 41. Okay, 41. 80. Okay, 80. 63. Okay, 63. 100. Okay, 100. 140. Okay, 140. 100. Okay, 100. 41. Okay, 41.
Zavřeno. OK. Game shot. Adam Gavlas. Stav zápasu 0-3 do čtvrtého legu. Začíná David. Game on. OK, 125. 96. OK, 96. 140. OK, 140. 42. OK, 42. 180. OK, 180. 58. OK. 58. 2 druhou šipkou. OK, game shot, David Rossi. Stav zápasu 1-3. Výborně, Davide. Do pátého legu začíná Adam. Game on. OK, 43. OK, 43. 140. OK, 140. 140. OK, 140. 96. OK, 96. 81. OK, 81. 96. OK, 96. 92. OK, 92. 40. OK, 40. 46. OK, 46. 38. OK, 38.
59. OK, 59. Zavřeno první. OK, game shot. Adam Gavla, stav zápasu 1-4. Do šestého legu začíná David. Game on. OK, 100. OK, 140. OK, 140. OK, 58. Okay, 7. Okay, 99. OK, 76. Stop. OK, 100. OK, 25. 72. OK, 72. OK, 83. Yes, zavřeno třetí. OK, game shot, Adam Gavla, stav zápasu 1-5. Do sedmého legu začíná Adam. Game on. OK, 140. OK, 41. OK, 140.
26. OK, 26. Okay, 96. So. Okay, 100. Takže to je 16. 66. OK, 66. OK, 94. Zavřeno druhou. OK, game shot and the match. Adam Gavlas, konečný výsledek zápasu je 6-1 pro Adama. Takže Davidem se rozloučíme, děkujeme za velmi dobrý výkon, ale tentokrát to na výhru nestačilo. Adam, já to dobře. Jo, děkuju, byla to dobrá hra, díky. No a Adame, pojď se nám ukázat. Máš pravdu v tom, že to opravdu byla velmi, velmi dobrá hra. Ty jsi předvedl dobrý výkon, soustředěnej na rozdíl od minulého týdne a bylo to potřeba, protože David hrál opravdu velmi dobře. Já tam 11. šipku a tady máte oba dva lefty kolem 85, takže opravdu dobrý výkon. Co tě vedlo k té změně vizáže? Mě zajímá nejdřív. Nějak jsem si tak řekl, že jako bych se nějak měl potrestat, jinak se k tomu nějak vůbec nedostanu, no, ale trestal jsem se zbytečně jsem strašně moc házel a dal jsem na radu kamarádu a tak jsem teď si zapl počítačové hry, hrál jsem si předtím, vyvětral jsem si hlavu a šel jsem si tak prostě zatrénovat. Bylo to vidět, dneska opravdu si byl soustředěný perfektně, bylo to slyšet i vlastně na tom tvojem dechu, s kterým pracuješ skvěle, to se mi strašně líbí. Jaký ty máš pocit z tohohle zápasu? Tak já si myslím, že potom, jak jsem už vedl 4-1 nebo 5-1, tak jsem potom ke konci už jsem to tak nechal, jakože ten volný průběh, ale asi příště to udělám tak jako fakt, že do poslední šipky prostě, že jsem měl pořád tnout a ne jen jakože už vyhrávám, tak dobře, konec. Tak jen pro tvoji informaci, poslední lek, který ještě pořád skore svítí na obrazovce, tak to je 140, 140, 96, 66 a 59 na dvě zavřený, to je docela dobrý. Takže Adame, gratulujeme a my po krátké přestávce uvidíme souboj mezi Pavlem Jirkalem a Ondřejem Kysilkou. Ahoj.